to bychom si mohli zahrát. Jako dneska jsem potkal hráče s 279, co se... Abych řekl pravdu, tak se snažil udělat ze mě vola, tak předváděl, jak má výborné VN-ko a pak umřel jako první. Tak jsem mu napsal, že je debil, že neumí hrát 279. Prostě píše, že mám VN-ko na hovno a pak umře jako první. Protože já s 279 mezi fáva. Tak to bylo jasné, že ho někdo zabije. TVPčko. TVPčko mě teďka trefilo. Ty máš teda pěkné štěstí, hlavně že mě trefí, než umře. Jau, ebr. Taky už těž trošku polechtal bobřík. Jo. A pecerkama. Goldem? Ne, normálníma. A pečkama. Mhm. Či jste mě polechtalo pro ghetto. To si děláš srandu, ty vole. Já jsem nerovnu ebra. No ne. To nasere, tyjo. Nechat mu 87 hápek. Ebr. Tam bude určitě arty. A tak tamo. Ty vole, já jsem dostal munici a... kolečko. Tyjo, kombinace, co bys nikdy neměl dostat, munici a kolečko prostě. Beru asi tohle. Nevím, co mám brát. Dobře, já si vezmu tohle. A Maja už to zase rage quitnul nejspíš. Celkem hodí, když mám Američana. Jako vážně tady ta mapa, tyjo. Nemám rád. Hm.
Mně ta mapa ani zase tak moc nevadí. Vždycky jsem si říkal, jak je E3 strašně OP, že to nedokážu probít a teď, když ju mám, tak mě probíjí skoro všude a... Řeknu to takhle, Jack Panzer mě baví víc než ta E3. Ale E3 má aspoň dobrou kopulku než E4. No, to je sice pravda, ale jakmile si nabiješ Golda na Jack Panzera, tak to kupolku stejně prostřelíš. Dokonce já jsem tu kupolku prostřelil i APčkem na Jack Panzerovi. Tu kupolku na E3, takže ta kupolka není moc dobrá, navíc ona je obří, takže... Jako je vtipné, jak jsou třeba ti Američani, jak mají ty miniaturní kopulky a tady prostě musí být taková velká. No jasně, 279 už mě trefí. Oni vyjeli středem, tam nikdo není. Výborně. A my když tam najedem, tak budeme obklíčeni. No, protože oni nám krásně můžou jet dozad. Právě. Jo, já to musím vyjet výš, tady jak jde E100 vlastně. By mě zajímalo, kdy VGčko opraví tady ty čísla zpátky dají na munici a na spotřební doplňky. E100, co? Střílí héčka. Kolik ti dala? Za 412. Celkem dobrý rol. Já chci jen klestovku do vany, tak to jo. Ten debil má dva značky na E100 a střílí héčka. Tak to good good. Zapte někdo toho pečeta? Ach jo. No kone. No jasně zabila ho Artina, ty jo. Co? Ty vole, my máme chieftaina, které jde úplně hovno, ty vole. Další kidík, co si půjčil tatínkův účet, co? No jasný, vole. Čuráci mi dal, no. Super. Tak jsem si zahrál, no. 0 damage, ty vole. Ne, paráda. Ani výstřel? Tak, že já jsem synku tu E100 do vany, ty vole. Co děje? Na pečtě. No. Do vany. Jo. Ready to fire! Jak ta E100 prostě vyjela a já dobrý den! Target released. Mně se líbí strašně ta hudba na téhle mapě. Permission to engage. Critical hit. Proč on si to neprobil? Já vím. We've lost the track. Boom, ty vole, já bych nemohl být to zapálil. One of our gas tanks ruptured, we're low on fuel. Já jsem měl mít nabité APčka, bych mu dal víc. Ohohoho, ta Artina mu teďka nechala dva jábka.
Nejlepší je tady ten centiák. Jsem dostal zásah u toho mostu a on tu celou dobu je. Pěkně. A 277 ho už kube právě. Aha, tak ne. Tak Artina mu pomohla. A 277 nabila goldy. Tyjo, to by mohla být ještě... No tak asi ne. Výhra asi už ne. I když mohla by to být výhra, když se to tak vezme. Když nás Centurion uškube STBčko a E50... E50ku, tak to bude možná výhra. Akorát, že musí někdo zhodit bázu, jinak je to v háji. Aha, naše STBčko je mrtvý. Náš grill je, má 500 HP. Už nic. Tak to už je prohra. Já se na to dokoukám, když už to tu máme. Artina má vánoční kamota francouzská. A ta sovětská má normální. Aha, teďka někdo cinkl Artinu do pásu. A ta Artina má na tom pravě. A, je mrtvá. Ta 50 je fullová. Tak už zbývá jenom naše britská Artina. Dostala mu. Hohoho, pěkně. Ale dobré, 2000 damage, škoda, že jsem nestřelil apičkama, to bych tu testovku vypnul na ránu. Ale to je divné, na E3, na E4 mám první apička a hečka, jak to, že tady to mám obráceně? Tyjo, musím se na to podívat, na to vybavení, ono to možná se... To jako se to přehodilo na některých tancích, hečka na apička, apička na hečka. Doprkinka, to bude zase průser. Co jsem dal vůbec ze STBčku?